Já jsem ty vole obíchal Kočavíkovo. Na oslavě tvojí holky. Nahání tě brácha. Neměli jste spolu nic, že ne? Oslavu ti zorganizuju, všechno nakoupím, zařídím. Co jsi jako myslel? Že nafoukneš pár balónků a hned s tebou vyspím? To tu nemáte lepšího partnera? To samozřejmě, že máme. Vůbec nevím, jak si ty její signály mám vyložit. Napadá tě, co udělat, aby se z té nejistoty zbavil? A není to vaše práce mi poradit. Seriál, který nepozná... Co robíš? Žiadne tabu. Sex O'Clock. Už teraz iba na Vojo.